Albertko. Co je zas? Začínají se nám hromadit otázky. Hodně lidí o nás toho moc neví. Tak jo, tak bys to měl vyřešit. Na start tím nemyslíš ask. Neboj se, mám plán, jak to obohatit. Ty vole, dobrý. No, teď mi ukáž ten svůj plán. But your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Pimps! Ještě předtím, než začne tenhle nádherný jask s vašima otázkama, tak vám Albert řekne, co znamená tady to křeslo. Tohle křeslo je taková naše malá kulisa. Proč kulisa? Protože po každém videu tak nám napíšete dolů do komentářů, kde byste příště chtěli, aby jsme s tímhle křeslem byli. Teď se nacházíme u mě v pokoji, ale příště se můžeme nacházet třeba před Orlojem nebo na jakýmkoliv jiným veřejným místě. Nepište prosím akvaparky a takové další věci, to je nemožný, tam není tohle křeslo. Každopádně křeslo, místo, veřejné místo a my dva. Jo. Tam budeme točit otázky. Yes? Můžeme začít. Jo. Tak pojďme. Vybrali jsme otázky z Facebooku, kam jsme napsali tady tenhle status. A budeme se s Albertem střídat za kamerou. Ten, kdo je vždycky za kamerou, řekne otázku a ten odpoví. Budeme se střídat. Tak jo, Berta, rovně kotě. Karle, proč jsi lepší než Berta? Není. A proč jsem lepší jak Albert? Protože jsem starší, zkušenější a nejsem panic. Chtěli jste někdy skončit s YouTubem? Já jo, několikrát. chtěl jsem několikrát skončit s YouTubem. Proč? Protože mě... Jsem strašně introvertní, ale na druhou stranu mě to strašně baví poznávat nový lidi, baví mě točit videa, baví mě bavit lidi a odezva od vás je prostě neskutečná, takže to mě strašně posouvá a držel mě v tom natáčet dál. Měli jste někdy problém, když jste někde přespali a pak jste odešli? Tak samozřejmě tu IKEA, jak jsme točili, tak to byl docela problém, že vlastně nás potom chytili ti policajti, to jste sami viděli. Přespavačka, aquapark, tak ta byla taky mega dobrá, to neskončilo špatně, skončilo mega dobře. No, ale co se stalo? Co se stalo, to vám musím říct. Jak jsme spali vlastně v Hamlíz, tak se stalo to, že jsme ho vydali na asi den na to, možná jakoby ještě dřív než den. A napsala nám stála manažerka a že schání youtubery, kteří by vlastně s nima natočili jednu kampaň. Tak nám to přišlo takový jako dost podezřelý, tak jsme si jakoby chvilku tam zjišťovali něco a napsali nám, že se jim strašně líbilo video jako z toho Hamlíz, že lidi před náma to ještě točili, ale to se jim vůbec nelíbilo, nebo nějaký problém tam s tím byl. Takže nakonec to dopadlo tak, že prostě s nima máme kampaň, kterou můžete za chvilku vidět. Nebudu tady dělat žádnou reklamu na to ne, ale jako skvělý, že prostě to vzali takhle a že ještě k tomu nám takhle napomohli. Takže asi tak, jakože žádný průser velký nebyl, ale spíš se stalo dost dobrých věcí, třeba Karel v krabici. Nechtěli byste dávat Gone Wrong? Dali jsme jeden Gone Wrong, která se tomu tak dá říkat na Albertovu mamku, ještě prank. Ale co se týče přespávaček a tak, tak Gone Wrong i tak vydáváme, třeba IKEA, dejme tomu z našeho pohledu nevyšla, protože nás chytli policajti, ale dali jsme to tam a stejně jsme tam napsali, jsme tam přespali, protože furt to má hodnotu to video, takže budeme dávat i Gone Wrong, to je odpověďme. Jaký byl nejtrapnější pocit při pranku na toho druhého? Ale jakože spoust trpných jako pocitů prostě při pranku je vždycky, že jo? Ale nejvíc asi trapná vzpomínka byla, že vlastně když jsme začali na YouTube, tak jsme měli třeba 5000, možná 2000 odběratelů. A Karel vydal video, jak mě přilepil k hajzlu. Skoro po druhý. A teď já si říkám, ty vole, tak když to vydáme, tak jsem v hajzlu. Myslel jsem si, že to bude mít třeba 10 000 zhlédnutí. 200 000 zhlédnutí za týden. Mrtvej. Takže jsem chodil do školy, každý se mi smál. Učitelé o tom věděli, všichni o tom věděli, celá familie. Tak já jsem si říkal, OK, tak teď můj život skončil. Od té doby začal, že jo? Takže to byl vlastně nejtrapnější pocit, že vlastně o tom každý věděl, že viděl moji nahou prdel, jak jsem tam sral ještě tomu. Fajn. Jak jste se proslavili? No, já jsem si jenom takhle vyhonil kamery. No, mě přilepil k hajzlu. U které přespavačky jste byli nejvíc posraní? Tak to je jednoduchá otázka. Nejvíc posraní jsme byli u aquaparku, protože jak jsme byli za těma, co to bylo, sauny, za těma takovýma saunama, tak já jsem byl úplně namačkaný v takový škvíře, Albert byl vedle mě hnedka v takový větší škvíře, protože je větší samozřejmě, nemůžu ho nechat v malý škvíře, nejsem sobec. Ale týpek jak vystříkával ty sauny, tak vystříkával hadicí, tak úplně nám špíchal na záda a v ten moment jsme si mysleli, že prostě se prozradíme, protože za mnou byla jediný, co mě krylo, byla taková velká kytka prostě, která mě kryla a ono vyšplíchával, takže mi špíchal rovnou na záda a myslel jsem, že mě tam uvidí, ale neuviděl, když to. Ne. Jaké bylo podle vás nejlepší místo a nejlepší zážitek? Jestli myslíte třeba ten road trip nebo takhle,
tak úplně skvělý místo bylo ty Bled, jako Slovinsko Bled, to bylo prostě jako skvělý. Raftování, to bylo úplně něco neskutečného, byl bych tam klidně ještě třeba 3 týdny nebo takhle. Ale nejzábavnější a největší vzpomínky máme z Amsterdamu. To určitě. No, vzpomínky moc ne, ale... Mě všechno brní, Karel. Jak jste přišli na jméno PIMS? Na jméno PIMS jsme přišli úplně následovně. Albert si koupil zrcadlovku, řekli jsme, že začneme natáčet na YouTube. A řekl, že OK, tak vymyslím nějaký název. Došel jsem s nějakým názvem, byla to úplná stračka. A jako s druhým názvem jsem došel PIMS a říkal, tyjo, to zní docela dobře, ale co to je? Říkám, pasáci, no. A on, jako jak pasáci? Říkám, no, kure. A on, to ne, v žádném případě. No, tak nějak jsem ho přesvědčil a teď jsme PIMS. Nejlepší zážitek v životě. Tak teda začneme, no. První sex. Když jsem spal u jedné holky a ona byla škaredá, která mě tam nevyzvedl, to byla taky docela vtipná story. Road trip, to bylo skvělý. No, to jsou asi všechny. Zážitky moc nemám, jsem nudný člověk. Jaké videa máte v plánu do příštích let? V plánu videa do příštích let tak jsou přespávačky, pranky, to ještě doděláme i tenhle rok. Pak jsou tam nějaké věci o vztazích, další věci, co tam máme, tak jsou sociální experimenty, určitě uděláme sociální experimenty teďka, co jsou třeba proti kouření s malými dětma a tak dále, nebo o penězích. A to asi to všechno, co vám prozradím. Pak jsou tam ještě takový big up, velký projekty, které už nechcem říkat, to budou příští rok. Tala se vám nějaká hovadina, na kterou nezapomenete? Strašně moc jich je, strašně moc. Jedna z mnoha, tak řeknu třeba, nikdy nezapomenu na to, když jsme byli asi poprvé v Praze, byli jsme tam pracovně, nebo po druhé, já nevím, po kolikátý, ale prostě byli jsme tam, dejme to poprvé, a byli jsme prostě u kámoše, byli jsme u kamaráda, co má takovou firmičku menší, a začali jsme pít. Pili jsme, hráli jsme hru, jmenuje se Prsty v píči. Lidi, co to znáte, můžeme někdy zahrát, každopádně lidi, co to neznáte, není to žádná prasárna. Nebyly tam žádný holky, takže chápete. Každopádně hráli jsme teda tuhle hru, pili jsme u toho, vypili jsme jednu flašku rumu a jo, pak jsme šli dál, šli jsme do klubu a před klubem kámoše srazil auto. To je taková příhoda, no, večera. Je to mega dlouhá story, rád vám to příště řeknu, ale nechci to tady rozebírat. Každopádně, tak. To je ty otázky v komentářích, přežil? Jo, ano, přežil. Máte rádi Kerry Kirsten? Co se týče Kerry Kirsten, tak máme ji rádi. V tom stylu, že jsme ji viděli zatím jednou v životě, jednou jsme s ní natáčeli. A můžu vám upřímně říct, že já jsem prostě upřímný tady v tomhle. Od začátku jsem si myslel, že to prostě bude prostě nějaká blbka, ty vole, co prostě, no víte, jak se prezentuje prostě na internetu, není to žádná hvězda, která by neměla žádnou jako šrám na duši, nebo tak. Ale prostě není zas tak hrozná, jak na těch videích, je prostě v pohodě. Bral jsem ji jako normální osobu, takže si myslím, že u mě a u Alberta taky podle mě je v klidu. Chystáte svůj vlastní song do budoucnosti? Píš se o tom neustále bavíme s Karlem. Karel furt říká, uděláme to, já furt říkám, neuděláme to. Sebejistota, sebereflexe, takhle to u nás funguje. Já furt říkám, že ne, že to je sračka, ale říká ne, je to super. Kdo je větší gay? Oba dva. Nejlepší prank, co jste kdy udělali? Na policajty, tyvo, to bylo skvělý. To bylo dobrý, to se mi strašně líbí ještě. Jako rád se na to podívám, že prostě vím, jak na to reagovali ti policajti, jak jsem zahrál tyhle herec úplně. Taky to trvalo, víš co, že jsme to točili na 4x. Pravda, točili jsme tady tohle video, jsme točili fakt 4x. Jednou jsme ho točili v Brně poprvé, to jsme točili hnedka po jedné akci, pak jsme to točili v Praze, pak jsme točili ve Znojmě a potom to vyšlo až na poštetý v tom Brně. A co říkají vaše rodiče, když děláte přespávačky? O, jdu se zeptat. Mami, dneska jdu spadá akvaparku. A nechceš nachystat taky svačinu? Jo. No, tak to vidíte. Kolik fake pranků jste natočili na váš kanál? Furt ty fake pranky, proč to furt řešíte? Každopádně natočili jsme 3, už jsme to zmiňovali vlastně. Když jsme měli nějaký ten beef mezi Datlem a tohle, tak to jsme řekli, že máme prostě 3 fakey. Na to navazuje další otázka, jaký váš prank je fake? No, přilepený vlasy, jak vlastně jsem mu přilepil ten hřebínek do vlasů, tak to je fejkový. To vlastně real není, samozřejmě prostě každý jste to věděli. A kdo ne, tak se na tom aspoň minimálně pobavil. Já jsem se na tom taky pobavil, protože to reálně měl přilepený ve vlasech, bylo tam lepidlo, akorát, že o tom věděl. Takže takhle nějak to bylo, přiznám se, doufám, že nás neodsoudíte, omlouváme se. Co ty další dva, Alberte?
Takže vlastně ty další dva fejkový pranky by se vám mohl říct teďka na Festival Live. Budeme tam vlastně na, jo, budeme přesně v YouTuber Live sekci, bude tam spousta dalších lidí, budeme vystupovat, ale převážně jenom s Fajným a s Barou Vodíkovou. S těma dvouma hlavně budeme něco i vymýšlet dokonce, takže máte se na co těšit, budeme tam přesně v 9.35 ráno, 11. Tak jo, budeme tam vlastně celý den, takže pokud se s náma chceš vyfotit, vidět, nebo se nám pokecat o něčem, tak máš možnost, takže 11. listopadu budeme tam a ty dva fakeový pranky ti možná řekneme. Jak se máte? Super. Budete natáčet videa ale s ostatníma youtuberema? Ne. Máte někdy něco z TV Twix? Ne. Vyprankujete Emilu Zemana? Ne. Umí vaše mamka píst na ruky do kopce? Ne. Pokud se ti tady ten ask líbil a líbilo se ti tady tohle křeslo, každopádně křeslo doma, to je nudný. Kamo nám příště to stačí, když napíšeš dolů do komentářů a my si nějaký komentář vyberem a tam ho dovezem. Třeba před tohle, je to 300 km odsaď. Nereálný, reálný. Takže Karle, ty jsi chtěl ještě něco říct? Právě teď je na našem facebookové stránce status, kam můžeš napsat svoji otázku. Je tam přímo mířený na tenhle ask, takže napiš svoji otázku a my příštím asku odpovíme. To je pro dnešek všechno, my se ještě s váma loučíme a servus.